Miroš Hubáček, ofenzíva v Pacifiku. Část 22. V době, kdy Rocky Mount byly řešeny zásadní otázky vyvolané vyplutím japonského lodstva, na Saipanu velitelé obou divizí námořní pěchoty, generálmajoři Watson a Schmidt, plánovali další postup svých vojsk při dobývání jižní části ostrova. Dohodli se, že zatímco druhá divize vytvoří linii napříč ostrovem od východního k západnímu pobřeží a zadrží každý nepřátelský pokus o útok vedený ze severu k jihu, čtvrtá divize prorazí k zátoce Magisien. Po celý den 16. června se hlavní úsilí Američanů na ostrově soustředilo na rychlé vylodění posledních jednotek druhé a čtvrté divize, vyčištění obsazeného prostoru od zbytku ukrytých nepřátel a posílení a upevnění nástupních linií. To vše se dálo za neustálého postřelování předmostí japonskými děly, ale vylodění dvou praporů 105 mm houfnic samohybných 75 mm děl a 37 mm protitankových kanonů podstatně posílilo vlastní palebnou sílu obou divizí, takže byli schopni japonským dělostřelcům stále důrazněji odpovídat. Odpoledne obdržel generálmajor major Raoul Smith, velitel 27. pěší divize rozkaz, připravit k vylodění 165. plukovní bojovou skupinu a divizní dělostřelstvo. Během noci bylo vylodění ukončeno, a 165. skupina se začala okamžitě přesunovat do bojových postavení na pravém křídle 4. divize námořní pěchoty. Za denního světla se Japonci, kromě dělostřelecké palby, drželi zpátky. Připravovali noční akci. Ve tři hodiny 30 minut ráno 17. června zaslechli námořní pěšáci před postaveními 6. pluku 2. divize hukot tankových motorů. Osvětlovací granáty ozářily údolí, ze kterého zvuk přicházel, a okamžitě byla uvedena do pohotovosti rota Šermenů a obsluhy přibíhaly k protitankovým dělům. Během 15 minut se vynořilo zetmi 44 tanků 9. tankového pluku plukovníka Gótoa následovaných pěchotou 136. pluku plukovníka Ogavy. V okamžiku se rozpoutala ohlušující vřava. Americké 60 mm raketomenty, vrhače granátů, 37 mm tanková děla, střední tanky a 75 mm samohybná děla to vše pálilo na rachotící japonské obrněnce, zatímco kulomety a ruční zbraně kosily za nimi se skrývající pěchotu. Ze všech stran vylétaly proudy svítících střel, Granáty explodovaly v oslnivých záblescích. Plameny šlehající se zasažených a hořících nepřátelských tanků osvětlovaly siluety dalších deroucích se vpřed. O úpornosti bitvy svědčí, že během 45 minut od počátku útoku jen první prapor 10. pluku 75 mm samohybných děl vypálil 800 granátů. Boj trval až do 7 hodiny raní. Pár nepřátelským tankům se nakonec podařilo ve tmě ustoupit, na bojišti zůstalo 31 ohořených vraků a na 500 mrtvých japonských pěšák. Japonci utrpěli těžkou porážku, ale ani americké ztráty nebyly zanedbatelné. Například první prapor 6. pluku, který odrážel hlavní nápor, měl 78 mrtvých a raněných. Již necelou hodinu po odražení nájezdu japonských tanků v 7 hodin 30 minut ráno 17. června dokázala druhá divize námořní pěchoty po palemné přípravě provedené polním a námořním dělostřelstvem a poté, co nepřátelské pozice napadly letouny z doprovodných letadlových lodí, vyrazit k útoku. Mířil z pobřežního pruhu na sever k městu Garapan a hoře Typo Pále, Nacházejícím se ve středu ostrova. Ještě před setměním divize předmostí na svém úseku podstatně rozšířila. Do boju zasáhla i v noci vyloděná 165. plukovní bojová skupina 27. divize. <kly> Zahájila postup na jich k Aslito, zatímco jednotky čtvrté divize námořní pěchoty postupovaly napříč ostrovem k zátoce Magisien. Japonci zakopaní ve výhodných postaveních na úbočí vnitrozemských kopců se zuřivě bránili. Postup k letišti i zátoce byl pomalý a do večera se plánovaných cílů dosáhnout nepodařilo. Zatím se na pobřeží vyložili další jednotky 27. divize s generálmajorem Ralphem Smithem. V noci se Japonci pokusili o novou protiakci. Tentokrát nešlo o frontální útok, ale snažili se o úder stýlu od moře. Hlídkující americká bojová plavidla však 35 člunů převázejících japonské vojáky objevila a spolu se 105 mm houfnicemi námořní pěchoty jim připravila krvavou láze. Jen několik člunů se vrátilo k Tanapakskému přístavu a diverzní akce totálně ztroskotala. Již 17. června zaslal Večer zaslal japonský předseda vlády a minister pozemního vojska generál Hideki Tojo velícím důstojníkům sajpanské posádky Depeši, ve které pravil. <kly> Protože osud japonského císařství závisí na výsledku vaší operace, povzbuďte ducha svých vojáků a důstojníků a až do samého konce pokračujte v odvážném a vytrvalém ničení nepřítele, čímž ulevíte starostem našeho císaře. Zastupující náčelník štábu první armády, náčelník štábu generál major Tamura, zůstal s velitelem armády zaskočen na Gvamu poté, co zhodnotil informace přicházející z fronty. Viděl však ráno 18. června situaci ve značně černých barvách. Zdálo se, že nic nemůže američanům zabránit v obsazení důležitého letiště Aslito, a útok proti městu Garapan byl zjevně přede dveře. Pesimismus japonského důstojníka byl na místě a vrázky na čele jeho císařského veličenstva se měly v brzké době ještě prohloubit. Dne 18. června byla na Saipanu i 105. plukovní bojová skupina 27. divize a američané opět vyrazili vpřed. Útoky vedly obě divize námořní pěchoty, následovány 27. divizí. Do večera 4. divize dosáhla jižního břehu Magisienské zátoky a 165. pátá plukovní bojová skupina obsadila letiště Aslito. Za to 105. plukovní bojová skupina postupující po jižním pobřeží ostrova se zpočátku potýkala s potížemi. Napřed se o 45 minut spozdila ve střídání 165. skupiny, poté se ocitla v nepřehledném terénu, přerušovaném korálovými pahorky až do 30 metrů vysokými. Až. A přestože nepřátelská obrana na tomto úseku nebyla příliš silná, skupina během nepostoupila jen asi o 200 metrů. Celkově však byl 18. červen úspěšný. Přes tři čtvrtiny jižního sajpanu již bylo v amerických rukou. Generál Poručík Saito, který ztratil poslední naději, že se mu podaří zahnat nepřítele do moře, se plně soustředil na defenzivní taktiku a vydal svým vojákům rozkaz, aby využívala k obraně výhod skýtaných členitým terénem a početnými vápencovými útesy. Hlavní japonské síly se poté stáhly na linii začínající u Garapanu a pokračující před, přes horu Tapočau k východnímu pobřeží ostrova a tam se připravovali k urputnému odporu. Po celkem klidné noci z 18. na 19. června tři americké divize na Saipanu pokračovaly v útoku a upevňování svých postavení. Chystaný japonský protiútok byl ráno zmařen už v zárodku, kdy soustředěná dělová palba nepřátelské uskupení rozprášila ještě v nástupním prostoru. Silné americké dělostřelstvo, přisunuté na ostrov během prvních dnů po vylodění, hrálo stále významnější roli. Nepřetržitým ostřelováním znemožňovalo nepříteli všechny pokusy o zreorganizování sil. A paralyzovalo japonská palební postavení. Zdálo se, že vzhledem k těžkým ztrátám síly nepřítele ochabují již po čtyřech dnech bojů. Ze sedmi pěších praporů 43. japonské divize byly tři a půl zničeny, stejně jako dvě třetiny divizního diloziletstva. Obdobně na tom byly i, jednot, i ostatní jednotky sajpanské posádky. 15 až 20 celkového počtu vojáků 31. armády přítomných na ostrově padlo, bylo zraněno nebo zajato. Rapidně se zhoršila i zásobovací situace. Zajatci například prohlašovali, že většina posádky pije nachytanou dešťovou vodu, neboť přísuň pitné vody zcela ustal. Nyní ale na čas opustíme ostrovní bojiště. I když pozvolná likvidace sajpanské posádky měla velký význam, mnohem důležitější události se 19. června odehrávaly na moři. Bitva ve Filipínském moři Na rozhodující střetnutí, ve kterém bude jedním úderem zničena americké tichomorské loďstvo, tak jak požadovali zásady nové operační politiky ze září roku 1943, se císařské námořnictvo připravovalo po řadu měsíců. Této souvislosti došlo v rámci Spojeného loďstva k významné reorganizaci, vycházející z principu, který americké námořnictvo uplatňovalo už od počátku války. Že nejdůležitější složku loďstev tvoří svazy letadlových lodí, zatímco bitevní obrněnce s jakým, jakkoliv mocnými děli mají sloužit především k jejich ochraně. 1. března 1944 Japonci zřídili první mobilní loďstvo, zahrnující většinu hladinových plavidel spojeného loďstva, a jeho jádrem se staly operační skupiny letadlových lodí. Do čela prvního mobilního loďstva byl jmenován 57-letý viceadmirál Jisaburo Ozawa, jeden z nejschopnějších admirálů japonského námořnictva, inteligentní strateg a přesvědčený zastánce klíčového významu námořního letectva, který již v listopadu 1942 vystřídal viceadmirála Chiuchiho Nagamu ve velení třetího lodstva, tehdy představujícího hlavní úderné uskupení japonských letadlových lodí. Japonci tím konečně dosáhli stavu, kdy velitel letadlových lodí měl pod svým taktickým velením i bitevní lodi a těžké křižníky, a mohl je operativně užít podle vlastního uvážení. Když se na začátku května 1944 velitel spojeného rodstva, admirál Sojemu Toyoda, vyhlásil plán operace AGO, předpokládal, že k velké námořní bitvě s Američany dojde jižně od linie západní Karoliny Palauské ostrovy. Jednak tíživý nedostatek pohonných mod Japoncům nedovoloval vyslat mobilní loďstvo dál na východ, jednak v oblasti Západných Karolín a Palauských ostrovů mohli k jeho podpoře využít značného počtu letounů z pozemních základen. Císařský hlavní stan toto omezení akčního rádia mobilního loďstva zneklidňovalo. V případě, že nepřítel zaútočí na Mariany by za tohoto stavu vůbec nemohl zasáhnout. Admirál Toyoda proto obdržel rozkaz užít pro pohon lodí surovou ropu z ropných polí Tarakanu a balikpa, Balikpapanu na Borneu, která byla natolik kvalitní, že i když s jistými riziky jí bylo možno přímo plnit palivové nádrže. To už mobilnímu lodstvu umožnilo v případě potřeby operovat i v blízkosti Marian. Nej 11. května odplula zvod jižně od Singapuru k základně Tavitavy na nejzápadnějším ostrově Sulunského souostroví první divize letadlových lodí, které osobně velel viceadmirál Ozawa. K Tavi Tavitavy ve stejnou dobu vypluly z japonského vnitrozemního moře i dvě divize letadlových lodí kontradmirála Takajiho Josimi a třetí divize letadlových lodí kontradmirála Seoya Obayashiho. Na základnu dorazili kolem 16. května a vice admirál Ozava měl od té chvíle hlavní síly svého prvního mobilního lodstva pohromadě. Zahrnovali těžké letadlové lodi Zujkaku, Šokaku a Taiho, nejnovější a s výjimkou americké Saratogy největší letadlovou loď na světě, lehké letadlové lodi Junio, Hior, Juho, Chitose, Chioda a Zuiho, dvě největší bitevní lodi na světě, Yamato a Musashi, čtyři starší bitevní lodi, jedenáct těžkých křižníků, asi třicet torpédoborců s dvěma lehkými křižníky a osm až deset cisternových lodí. Nedílnou součástí příprav k realizaci operace AGO bylo i posilování prvního námořního leteckého svazu, pod který náležily letouny na pozemních základnách a v rozsáhlé oblasti od Boninských ostrovů na severu až po ostrov Vogelkop, Vogelkop na jihu. Za začátkem června jich bylo na hlavních letištích 540. Podle plánu operace AGO měly tyto letecké síly zničit nejméně jednu třetinu amerických operačních skupin letadových lodí ještě předtím, než dojde k námořnímu střetnutí. <těk> Další letouny bylo možno do ohrožené oblasti přisunout ze severu z Japonska přes Boninské ostrovy a z jihu z nizozemské východní Indie. Viceadmirál Ozava za pomoc letectva z pozemních základen na pomoc letectva z pozemních základen velmi spoléhal. Předpokládal, že jakmile se američané přiblíží nejméně 500 letadel z ostrovních letišť, podpoří jeho palubní letouny. Japonské vrchní velení bylo dlouho přesvědčeno, že hlavní nápor spojeneckých vojsk bude veden z jižního směru, z Nové Guineje. proto s velkým znepokojením přijalo zprávu o McArthurovu útoku na Biak a s jeho strategicky důležitými letišti. A jak víme, reagovalo zahájením operace KON. Japonci věřili, že napadením spojeneckých sil operujících u Biaku přimějí tichomorské lodstvo v do této oblasti, což jim umožní, aby operace KON přešla v operaci AGO v prostoru, který jim bude nejlépe vyhovovat. Než však mohli Yamato a Musači u Biaku zasáhnout, obdržel admirál Toyoda hlášení – že svazy amerických letadlových lodí útočí na Saipan. Operace Kon byla odložena a 13. června jako hlavní síly Ozavova prvního mobilního lodstva, tak svaz kontraadmirála Ugakiho s bitevními loďmi zamířili do Filipinského moře. Téhož neohlásila do Pearl Harboru pohyb Ozavova uskupení americká ponorka Redfin, hlídkující na přístupech k Tavitavi. 8 hodin 55 minut 15. června admirál Toyoda, zdržující se ve vnitrozemním moři na palubě své bajkové lodi, odeslal velícím důstojníkům spojeného lodstva následující depeši. Ráno 15.6. zahájil nepřítel velkými silami vyloděvací operace v prostoru Saipanu a Tinianu. Spojené lodstvo na nepřítele zaútočí v oblasti Marian, a invazní síly zničí. Zahajte operaci AGO s cílem svést rozhodující bitvu. Po doplnění paliva v prostoru mezi Filipínskými ostrovy Negros a Panay první mobilní loďstvo v 1835 15. června vplulo úžinou San Bernardino, oddělující Samar od Luzonu, do Filipínského moře. V tutéž dobu je zahlédla americká ponorka Flying Fish a podala hlášení. Během noci Ozawa na východ k setkání s bitevními loďmi kontraadmirála Ugakiho. Obě uskupení se spojila 16. června v 16 hodin 50 minut odpoledne. Zatímco na Saipanu se generál poručík Saito ze všech sil snažit američanům zabránit v rozšíření předmostí, a udržet ohrožená postavení, ozavovo loďstvo, v jehož rozhodující zásah doufal, se blížilo napříč Filipínským mořem k Marianám. Viceadmirál Ozava byl ze zpráv získávaných průzkumnými letouny startujícími z ostrovních letišť a přes Tokio předávaných rádiem na jeho vlajkovou loď poměrně dobře informován o rozmístění a síle protivníka. Věděl, že dvě operační skupiny letadlových lodí napadly 15. a 16. června Čičidžimu a i v Boninských a vulkánských, Vulkánových ostrovech, zatímco dvě další doplňovaly pohoné hmoty, že invazní útočné síly jsou chráněny doprovodnými letadlovými lodími, což uvolňuje ruce 58. operačnímu svazu. Z výpovědí zajatých amerických letců a z ukořistěných dokumentů věděl i to, že 58. svazu velí viceadmirál Mitchell a že strategické velení převzal admirál Spruance. Jak se Ozova později vyjádřil, doufal, že vzhledem k jeho známé opatrnosti zvolí Spruance strategickou obranu. Bude se především snažit chránit invazní síly u Saipanu na místo iniciativního vyhledávání boje s japonskými letadlovými loďmi a proto se nevzdálí více než 100 mil od Marian. Třeba říci, že v tomto bodě se zkušený japonský velitel vůbec nemíry. Jak Toyota, tak Ozava přikládali v očekávanému střetnutí mimořádný význam na spolupráci prvního mobilního loďstva s letouny z pozemních základen. Ozava se chtěl se s Proencem utkat v oblasti pokryvané akčním rádiem letounů z ostrovů Guam, Tinian, Rota, Jap a palauských ostrovů v západních Karolinách. Jak víme, plán operace AGO předpokládal, že letouny z těchto základen sami zničí až 33 nepřátelského loďstva. Tento zámysl však japonskému velení nevyšel. Do 18. června letectvo s pozemních základem Ozavovi situaci nijak neulohčilo a po celou tu dobu bylo samo vystaveno tvrdým úderům a utrpělo těžké ztráty. Navíc, ještě, jak už bylo u Jamoncu zvykem, minimalizovat vlastní ztráty a zveličovat ztráty protivníka, nebyl ani velitel letectva na základnách Marianách, viceadmirál Kakuji Kakuta výjimkou a jeho hlášení udržovala Ozovu přesvědčení, že stále může počítat s podstatnou pomocí z ostrovních letí. V této víře Ozova dokonce v noci z 18. na 19. června porušil rádiový klid, aby Kakutu informoval o pozici amerického 58. svazu v zájmu koordinace náletů, které měly palubní letouny a letouny z pozemních základen provést příštího dne. V tu dobu se například na Guamu, na který vzhledem k jeho blízkosti prostoru předpokládaného námořního střetnutí Ozava nejvíce spolehal, nacházel již jen zbytek z původního poštu 70 letounů, a i o ten se 19. června ráno postarali americké palubní stíhačky a bombardéry. Ve skutečnosti mohl Ozava proti 58. operačnímu svazu, užít pouze letouny svých letadlových lodí. Výkonnost leteckých skupin na lodích prvního mobilního lodstva však silně snižovala nedostatečná příprava pilotů a osádek letadel. Zatímco v námořnictvu Spojených států musel letec projít dvouletým výcvikem a nalétat 300 hodin, než mohl přistát nebo zvlétnout z paluby letadlové lodi, letecké skupiny na lodích Ozavovi první divize měli za sebou šest měsíců výcviku, na lodích druhé divize jen dva měsíce a na lodích třetí divize tři měsíce. Důvod, proč byli Japonci přinuceni tak drasticky zanedbávat přípravu svých letců, spočíval jednak v nedostatku pohoných mod, jednak ve skutečnosti, že obrovské ztráty, které jejich námořní letectvo utrpělo, mohly nahrazovat jen za cenu rychlého přísunu nových letců, na jejíž dostatečný výcvik za těchto okolností už nezbýval čas. Jak se brzy ukázalo, ještě v jednom důležitém směru se nesplnilo očekávání organizátorů operace AGO. Předpokládali, že v případě bitvy blízkosti Marian budou ozavovi palubní letouny schopny útočit na větší vzdálenost než letouny amerického 58. svazu neboť po provedení náletu přistanou na letištích na Guamu nebo Rotě, tam doplní palivo, torpéda, pumy a munici a při návratu na paluby materských lodí americké loďstvo znovu napadnou. Díky této taktice zůstane první mobilní loďstvo mimo účinný dolet američanů a mimo nebezpečí. Americké letovny nebudou mít dostatečnou zásobu benzínu na to, aby k němu dolétly, a ještě zvládli zpáteční let. Bombardování a ostřelování japonských letišť ale mělo za následek, že v rozhodující době byla prakticky nepoužitelná. První zprávu o vyplutí Ozovova loďstva obdržel Spruance od ponorky Redfin 13. června. Protože bylo zřejmé, že Japonci nemohou ohrozit invazní síly u Saipanu a 58. operační svaz dříve než za čtyři dny, rozhodl americký velitel tohoto času využít k napadení nepřátelských letiš na vulkánových a bonínských ostrovech ležících 635 až 755 mil severozápadně od Saipanu. Večer 14. června vypluli na severozápad dvě operační skupiny s šesti letadlovými lodími. Taktickým velením operace Spruance pověřil velitele skupiny 58.1. populárního kontradmirála Josefa Clarka na půl Indiana z kmene Čerokézů, který podle souhlasných svědectví současníků vypadal, oblékal se a mluvil spíš jako desperá z divokého západu než jako vysoký důstojník námořnictva. Byl ale zkušeným, energickým a rozhodným bojovníkem. Při vylodění v severní Africe v listopadu 1942 Clark velel doprovodné letadlové lodi Suvaný, potom přestoupil na nový Yorktown a 31. ledna 1944, když byl v 50 letech povýšen na kontradmirála, převzal od kontradmirála Frederika Shermana operační skupinu 58.1, a vstyčil svoji vlajku na novém hornetu. Z jehož můstku velel až do konce války. V nočních hodinách ze 14. na 15. červen Clark obdržel z Pruensův příkaz omezit útoky na ostrov Iwo Jima ve vulkánových ostrovech a ostrovy Chichijima a Chachajima v Boninách stomil severněji pouze na 16. června. Poté se vrátit k Saipanu a připojit se ke zbývajícím dvěma skupinám 58. operačního svazu. Aby za této situace získal čas k náležitému zdeptání nepřítele, rozhodl Clark provést první útoje úder již 15. června. Ve 14.30 vzlétla ze tvých palub formace stíhačů nad Iwo Jimu. Krátce na to silné skupiny stíhaček a bombardérů směrovali k Iwo Jimě i k Boninu. Při tomto prvním náletu bylo deset zeke sestřeleno, sedm japonských letounů zničeno na zemi, stejně jako 21 hydroplánů v zátoce u Čičidžim. Následující dne ráno se prudce zhoršilo počasí. <coughs> Kontradmirál Clark se proto soustředil jen na Iwo Jimu, ke které vyslal další vlnu 54 palubních letounů. Japonci za situace, která věštila blížící se tajfun, Vůbec neorganizovali letecký průzkum, protože nepředpokládali, že by američané mohli za takových podmínek znovu zaútočit. Ke své smůle asi nic nevěděli o nevyspatatelné taktice poloindiána kontraadmirála Klárka. Byli proto zaskočeni s letouny zaparkovanými v řadách na zemi a o 63 z nich přišli za cenu jednoho amerického letadla se střeleného protiletadlovou palbou. Nicméně přistávání stávání vracejících se letounů na letové paluby zmítaných začínající bouří bylo nervy drásající záležitost. Že byl přitom ztracen jen jeden svědčí jak o umění jejich pilotů, tak o pořádné dávce štěstí. V 17 hodin 10 minut dosedl poslední letoun a obě operační skupiny zamířily na jich, <kým> Admirál Spruance a viceadmirál Mitcher uvědomí toho, že se blíží velké japonské hladinové rodstvo, netrpělivě je čekají na každou informaci, která by napověděla, kde se přesně nachází a jak jsou jeho síly rozloženy. Jak důležité je takové informace však získat, názorně ukázala bitva u Midway, kterou daleko silnější japonské lodstvo katastrofálně prohrálo, protože v rozhodujících hodinách nic nevědělo o nepříteli, zatímco nepřítel už věděl. Proto Spruence, kromě průzkumu prováděného vlastními palubními letouny, požádal 15. června prostřednictvím admirála Nimice o pomoc generála MacArthur. Krátce na to vzlétly těžké čtyřmotorové liberátory z letišť na Bagde a z admiralitních ostrovů a pátrali nad vodami Filipínského moře až do vzdálenosti 1200 mil od svých základen. Ozava měl štěstí, i když jeho mobilní lodstvo proplulo jedním ze sektorů pokrývaných spojeneckým dálkovým průzkumem, stalo se tak právě v době, kdy jej špatné počasí oslepilo. Lítkující letouny tedy neobjevili nic. A tak jedině, jediné zprávy, které Spruens do 18. června získal, pocházely z hlášení ponorek viceadmirála Charlesa Lockwooda, velitele ponorkových svazů Tichomorského loďstva. 18.35. 15. června spozorovala první mobilní loďstvo vplouvající do Filipínského moře ponorka Flying Fish. O hodinu později ponorka Seahorse zahlédla na sever mížící u Gakiho skupinu bitevních lodí 200 mil východně od Mindaná. Seahorse se snažila japonské úskupení sledovat, ale pro poruchu na strojích nebyla 100 vyvinout potřebnou rychlost. Ráno 17. června ponorka Kavala, plující vysídak Flying Fish, hlásila skupinu dvou velkých cisternových lodí a tří torpédoborců mířící k Marianám. Viceadmirál Lockwood okamžitě kaval nařídil tankery sledovat a předpokládá je, že ji dovedou k hlavním silám ozahová loďstva. Avšak ani kavala nebyla schopna s rychle plujícími nepřátelskými plavidly držet krok. Ale večer, téhož ne, zahlédla velkou formaci japonských bojových lodí též směřující na východ k Marianám. Ve sice ponorka nemohla rozpoznat počet a typy nepřátelských plavidel, ale Spruensovi, který její hlášení obdržel v časných ranních hodinách 18. června, už bylo jasné, že k Marianám vyplula nejméně dvě japonská hladinová uskupení. Po celý den 18. června však žádnou další zprávu o pohybu japonského loďstva americký velitel nedostal ani od lítkujících ponorek, ani od leteckého průzkumu. V dopoledních hodinách 18. června viceadmirál Mitchell během bitvy mimochodem ve Filipínském moři měl taktické velení Mitchell, ale zásadní rozhodnutí činil nebo k ním dával souhlas z Takže Mitchell rozmístil ve vzdálenosti asi 150 mil západně od Saipanu lodi 58. svazu do bojové formace. Tři nejsilnější operační skupiny zaujaly postavení v linii od severu k jihu, vzdáleny od sebe 12 mil, což ponechávalo dostatečný prostor k tomu, aby si během operací palubního letectva vzájemně nepřekáželi. Nejseverní se nacházela operační skupina 58.1 admirála Klárka a to, těžké letadlové lodi Hornet a Yorktown, lehké Belu, Wood a Batán, tři těžké křižníky, dva lehké protiletadlové křižníky a 14 torpédoborců. Jižně od ní operační skupina 58.3 kontradmirála Reevese měl těžké letadlové lodi Enterprise a Lexington, lehké San Jacinto a Princeton, jeden těžký a čtyři lehké křižníky, z nich jeden byl protiletadlový a 13 torpedovorců. Nejjižnější operovala skupina 58-2 Montgomeryho, ten měl těžké letadlové lodi Bunker Hill a Vasp a lehké Monterey a Cabot, tři lehké křížníky, z nichž byl jeden protiletadlový a 12 torpedovorců. Operační skupinu 59-7 viceadmirála Leeho ten měl bitevní lodi Washington, North Carolina, Iowa, New Jersey, Indiana, South Dakota a Alabama, čtyři těžké křižníky a 14 torpedoborců. Mitchell je již předem vyčlenil ze skupin letadlových lodí, aby v případě potřeby tak nebylo nutné činit za bojové situace, a umístil tuto skupinu 15 mil západně před linijící operační skupin letadlových lodí. Čtvrtá operační skupina 58,4 kontradmirála Herilla. Ten měl těžkou letadlovou loď Essex, lehké Langley a Kaupens, čtyři lehké křižníky, z nichž byl opět jeden protiletadlový a 14 torpedoborců. Zaujala postavení 12 mil severně od Lího lodí aby jim zajistila leteckou ochranu. 58. operační svaz rychlých letadlových lodí byl od té chvíle připraven utkat se s nepřítelem. Nad japonským prvním mobilním lodstvem měl výraznou převahu v počtu lodí s výjimkou těžkých křižníků, ale i palubních letounů, jak je patenost uváděného přehledu. Těžké letadlové lodi Japonci měli pět, Spojené státy sedm. Lehké letadlové lodi Japonci 4, Spojené státy 8, bitevní lodi Japonci 5, Spojené státy 7, těžké křižníky Japonci 11, Spojené státy 8, lehké křižníky Japonci 2, Spojené státy 13, torpedoborce Japonsko 28, Spojené státy 69. Pokud se týkalo palubního letectva, byl poměr sil následující. Stíhaček mělo, Japonci, mělo Japonsko 222, Spojené státy 475, střemhlavé bombardéry, Japonci 113, Spojené státy 232, torpédové bombardéry, Japonci 95, Spojené státy 184, celkem letounů na letadlových lodích Japonci 430, Spojené státy 891. Hydroplány na bitevních lodích a křižnicích Japonci 43, Spojené státy 65. Bylo však třeba zjistit, kde se nepřítel nalézá a co zamýšlí. Dokud v této zásadní otázce neměl jasno, neodlal Spruens nic riskovat. Předpokládal sice, že útok přijde od západu, nemohl však vyloučit ani možnost, že se Ozava pokusí o obchvat. Spruens stále považoval za svoji prvořadou povinnost zabránit ohrožení výsadkových sil. <kly> v poledne 18. června to znovu vyjádřil v depeši odeslané Mičerovi a Límu, když pravil. 58. operační svaz musí kryt sajpán. A naše síry podílející se na této operaci. Proto měl v úmyslu v odpoledních hodinách sice plout na západ nepříteli vstříc, ale poslednění se vrátit na východ, aby vyloučil nebezpečí, že ozava skryt v noční tmě proklouzne k Sajpanu. Viceadmirál Mitchell byl pro ofenzivnější postup. Měl za to, že když svaz popluje stále na západ, musí na nepřítele narazit. Potom by podle jeho názoru, měli ještě za japonské lodstvo napadnout. Lího bitevní lodi a za rozbřesku napadnout Lího bitevní lodi a za rozbřesku by měli nastoupit palubní letouny. V tomto smyslu také učinil na Lího, do, Lího dotaz, zda neuvažuje nadnoční noční akcí. Lí odpověděl jednoznačně zamítavě a Spruence se jej podpořil, protože se domníval, že v noční bitvě by byl 58. svaz připraven o svou největší přednost, a to jest převahu v palubním letectví. V 10 hodin večer 18. června Spruence obdržel od admirála Nemice informaci o pravděpodobné pozici ozavova loďstva. Když japonský velitel porušil rádiový klid, aby zajistil spolupráci letectva s pozemních základen, vysílání z jeho vlajkové lodi zaznamenali americké odposlouchávací stanice rozmístěné na řadě místí komoří. Vyhodnocením těchto údajů došla radiorozvědka k závěru, že kolem deváté hodiny večerní, kdy bylo vysílání zachyceno, se Ozava nacházel v pozici 13 stupňů severní šířky a 136 stupňů východní délky, o čemž Nimitz se okamžitě uvědomil. Jak se později ukázalo, odhad byl velmi přesný. Od skutečné ozavové pozice se lišil pouze o necelých 40 mil. Spruens již předtím, podle svého plánu, změnil kurz a plul na východ zpět k Saipanu, čímž se od nepřítele vzdaloval. Viceadmirál Mitchell za této situace znovu navrhl. Aby se 58. svaz vrátil na západní kurz, což jej v ranních hodinách přivede do postavení, umožňujícího napadnout japonské loďstvo palubním letectvem. I Mitchell samozřejmě bral v úvahu možnost, že se Japonci pokus, pokusí přiblížit k Saipanu z východu, byl však přesvědčen, že doprovodné letadlové lodi spolu s bitevními loďmi kontraadmirálu Oldendorfa a Ainsforce dokáží nebezpečí odvrátit. Celou hodinu se Spolan radil o Mišelově návrhu se svým štábem. Během zvažování, jaký postup zvolit, zachytila radiostanice jeho vlajkové lodi depeši viceadmirála Lockwooda z Pearl Harboru ponorce St Stingray, v níž viceadmirál reagoval na její hlášení a sděloval, že je nesrozumitelné. Vzhledem k tomu, že všechny americké ponorky operující ve vodách Filipínského moře, Měli v těchto dnech především úkol pátrat po japonském lodstvu, Spruens a jeho štápu soudili, že Stingray se právě takovou informaci pokoušela podat na základnu. Znající se pozice ponorky odhadovali, kde k jejímu setkání s Japonci mohlo dojít, a měli za to, že to bylo podstatně dál na jihovýchod, než předtím zjistila odposlechová služba na základě zachyceného vysílání a tedy nebezpečně blízko Saipanu. Spruens, znepokojen takovou možností, Mičerův návrh zamítl a viceadmirálovi sdělil. Navrhovaná změna se nezdá vhodná. Věřím, že údaje zjištěné Stingrayem jsou přesnější než údaje zjištěné od poslechovou službou. Je-li tomu tak, Jeví se pokračování v současném kurzu vhodnější? Možnost obchvatného manévru, provedeného skupinami nepřátelských letadlových lodí, zůstává a nesmí být přehlédnuta. Aliminas Pruens měl ještě jeden důvod k obavám z možné japonské lsti. Generál MacArthur mu nedávno poslal překlad ukořistěného dokumentu. V podstatě šlo o instrukci pojednávající o taktice nasazení svazu letadlových lodí. Jejich velitelům bylo doporučováno, aby při střetnutí s nepřítelem předstírali útok na střed jeho sestavy, tím upoutali jeho pozornost a mezi tím vystali část sil k obchvatnému manévru ze stran. Spruence věděl, že tuto taktiku Japonci použili ve významné bitvě v Korálovém moři, v květnu 1942 v námořních bitvách za bojů o Kvadalkanál pokusili se oni u Midwaye, kde právě Spruance jejich plány zhatil tím, že zničil ve sedu operující zvaz letadlových lodí dřív, nežli se se sevřeli. Japonští velitelé byli pověstní svým lpěním na stanovených doktrínách, proto Spruance nemohl vyloučit, že se o to též nepokusí Ozawa měl podezření, zase v případě vysílání zachyceného odposlechovou službou, nejednalo o další válečnou lest, kdy Ozava vyslal jedno ze svých plavidel mimo skutečnou trasu přístupu hlavních japonských sil a to úmyslně porušilo rádový rádiový klid s cílem američani zmást, což se podařilo. Jak se později ukázalo, úvahy admirála Spruence byly milné a obavy zbytečné. Ozava vůbec nepomýšlel na postranní proniknutí k Saipanu. Naopak, všechno úsilí zaměřil k tomu, aby zasadil 58. svazu čelný úder všemi silami, které měl k dispozici. I když po válce Spruence sám přiznal, že bylo by bývalo daleko výhodnější, kdybych na místo vyčkávání v prostoru, ze kterého jsem chránil výsadek, vyplul na západ vyhledat japonské lodstvo, těžko americkému veliteli něco vytýkat. Na Saipanu se tvrdě bojovalo a kdyby se Japoncům podařilo způsobit tu ternerovu invaznímu lodstvu těžké ztráty, mohlo to mít nedozirné následky. Proto Spruence po celou dobu považoval za svoje prvořadé poslání zajistit úspěch výsadku na Saipanu. Ocitl se v situaci, jaká není ve válce neobvyklá. Bylo nutno rozhodnout mezi několika alternativy, alternativami. Každá z nich měla svoje závažné pro a proti a bylo na veliteli, aby na místě a hned zvolil jednu z nich. Přitom mohl vycházet jen z informací, které v tu dobu měl, a byl tedy v úplně jiné situaci než pozdější hodnotitelé a kritici, kteří už znají všechny souvislosti, příčiny a následky a e, následky. Ve dvě hodiny ráno. 19. června dostal sprujen hlášení ponorky Feinbeck, která zahlédla paprsky světlometů. Domníval se, že je vysoce nepravděpodobné aby nepřátelstvé rodstvo za situace, kdy se schyluje k bitvě, tak neopatrně prozrazovalo svoji pozici. Závěr tedy byl, že nejspíše jde o další japonskou lest ve snaze zmást protivníka. Daleko závažnější bylo hlášení vysílené zhruba ve stejnou dobu jedním z létacích člunů nočního průzkumu křižujícím nad Filipínským mořem asi 600 mil západně od Saipanu. Radiolokátor letounu odhalil na 40 pravidel, soustředěných do dvou skupin a nacházejících se jen asi 75 mil od místa, ze kterého před pěti hodinami zachytila nepřátelské vysílání od poslechová služba. Z Provencevi však toto hlášení bylo postoupeno až za sedm a půl hodiny. Jak ukázalo pozdější vyšetřování, když velitel průzkumného letounu neobdržel potvrzení o přijetí své zprávy, důvodem byly atmosférické poruchy v této oblasti velmi časté, vrátil se na základnu a tam důležitou informaci ohlásil osobně, ale to již bylo pozdě. Spruhen svěděl z údajů z pravodajské služby, že ozavovo rodstvo má zhruba 40 plavidel, což byl stejný počet, jaký zaznamenal radiolokátor Hydroplán. Kdyby dostal jeho hlášení okamžitě, jednak by zjistil, že Ozava zatím nemohl odeslat žádné významnější síly po trasou k Saipanu, jednak by znal jeho přesnou pozici, mohl změnit kurz a učinit taková opatření, aby za rozbřesku Japonce napadl palubními letectvem. Nestalo se. A naopak v době mezi jednou hodinou po půlnoci a šestou hodinou raní 19. června se k 58. svazu několikrát přiblížili japonské průzkumné letouny, pravděpodobně startující z Guamu. Ozava tedy měl o nepříteli čerstvé a přesné informace, zatímco Spruenc stále tápal v nejistotě.